Zkus si vzpomenout na první okamžik, kdy jsi věděl, že tvá genderová identita není taková, jakou ti určili při narození. A měla jsem období třeba jako 5 let, kdy jsem vlastně třeba o sobě psala jenom jako v mužském rodě a přelepovala jsem si prsa, aniž bych věděla vlastně, co dělám. Možná pro vás bude těžké to přijmout, ale fakt je ten, že se cítím být ženou. Tak nějak jako postupně jako přicházelo a nabývalo prostě zřetelnějších obrysů. Jak kdyby se to nějak vynořilo z mlhy prostě tak trochu. Já jsem vždycky chtěla, aby si je natáčela. No. Jsou krásná. Tak já jsem taky krásný, ne? Tak jak jsem. Jasná. Jo. Tak jsi moja.